Takže čau, mé jméno to Bentley a já vás vítám u nového videa. To jsem debil. Tak jo, v našem díle se dáme další díl Snapchatu s fanoušky, myslím, že už je to čtvrtý díl, což je Takže jdeme na to. OK, přišlo mi jich celkem dost. Vezmeme si to odzadu, jo, někde byste se ptali, tak mám sádru, jo, neptejte se proč, protože se všichni budete ptát, prostě jsem spadnul jak dement, OK, jdeme, na to. Tak jo, pustíme se rovnou na to. OK. Máš nějaké domácí zvíře, ale mám kočku a psa, takže tak. Jo. Jdeme na další. Jakou máš nejradši hru na iPhone? Hele, já iPhone nemám, já mám Samsung, takže tak. iPhone je, nechci iPhone moc, nevím, prostě mi to nějak nevyhovuje. OK, jdeme na další. Wow, jo. Dělám animaci. Super. Doufám, že to byla moje animace, počkejte, rewindem si to. To bohužel nebyla moje animace. Nebyla pro mě animace. Nevadí, jdeme dál. OK, nevadí, stává se. OK, jdeme na další. OK, máme tu další snap. Pošli YouTube. Pak ti ho pošlu, až to dotočím, tak to pošlu všem, takže tak jo. Miluju tvé videa, hrozně ráda bych od tebe viděla nějaký prank videa, klidně z toho udělat sérii nebo tak. Udělej pranky na někoho doma, postupně na všechny by bylo super a nejdřív na tátu třeba. Tak už se těším na další video. Děkuju moc, hele, pranky možná časem uvidím, jako už jsem o tom přemýšlel. Takže tak. Jdeme na další. Jste? Top youtuber, byli jsme mezi prvními 10 subs. Wow, tak to díky moc, šéfe, dík moc, to ani nevím, hele. Tak to už jako celkem na mě koukáš dlouho, ne? To už jsou přes 2 roky už to bude. Takže tak, no. Budeš dělat nějaký challenge? Na to se mě ptáte hodně, jestli udělám nějaký challenge, ale já nevím, možná časem. Challenge mohli bychom, to vlastně není vůbec špatný. Takže tak, no, jako popřemýšlím nad tím a tak. Jo. Jo, čus. Ten pocit, když sníš palačinku. Nuda, super, to mě strašně zajímá, že jo? Proč ne? 21, super. Jak se máš, ale já se mám dobře. Mám se dobře, takže pohoda. Takže na čefy se. OK, jak dlouho hraješ fotbal? No, jak dlouho hraju fotbal, já ho hraju od 5, to už bude nějakých krásných 9 let pomalu. 9 let, co hraju fotbal, což je celkem dost, si myslím. Takže tak. OK. Spokojená? Ne. Joha. Když tak já jsem s někým i, jo, jen tak by the way, kdyby nikdo nevěděl, tak já jsem s někým i a ne s tvrdým, takže tak. Jo, přesně. What the fuck? To se trošku nepobíral, dobrý. Jaký jsi měl největší průser ve škole, jinak jsi úžasný. Hele, tajto, to je... Největší pruser jako za všechno a jak dlouho natáčíš. OK.
Největší průser, hele, tak to asi, ty jo. To bylo tenhle rok a to jsme ve třídě, nebo já jsem hodil asi jenom dvě, jednou, bouchací kuličky jsme hodili prostě na zem a byl z toho celkem dost velký problém. No, takže tak, jakože no, nevadí, stává se. Já mám takový divný. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet a dáme pro další díl nějakou hranici lajků. Dal bych třeba 50 lajků, jinak děkuji u youtuberingu, už tam je skoro 2000 zhlédnutí a skoro 100 lajků, přesně něco 89 nebo 90, teď nevím. A tak. Tak jo, mějte se hezky a čuuu!